Tlaky na ramena s jednoručkama jsou základním cvikem pro rozvoj deltového svalu, s tím, že pomocným svalem je triceps paže a horní část prsního svalu. V základním provedení sedíme na lavičce, tím, že uchopíme jednoručku, vezmeme si ji nad rameno, srovnáme zápěstí, loket a rameno, nadechneme se a s výdechem vytláčíme činku vzhůru, s nádechem se vracíme zpět. Výdech, nádech. Tradičnější verzí je však výtlak obou ruč. Vezmeme dvě jednoručky, srovnáme zase zápěstí, loket, rameno. S výdechem jdeme po oblouku nahoru, až do téměř propnutých paží, s nádechem se vracíme zpět. Pohyb končí na úrovni uší. Výdech, nádech, výdech, nádech. Po celou dobu jsou záda pevně fixovaná na podložce. Nejčastější chyby máme spojeny s krajními pozicemi cviku. To znamená, při dotlaku snažíme se dotláčet dopředu, před sebe, výdech, případně dotláčíme cvik vzad, kdy můžeme přetěžovat až spodní záda. Další chybou je předsouvání loktů dopředu, výdech. Další chybou může být zaklopení zápěstí dovnitř, což přetěžuje samozřejmě zápěstí, anebo ven. Alternativou tlaku s jednoručkama jsou tzv. Arnoldovy tlaky. Ty využívají schopnost práce deltového svalu v plném rozsahu pohybu, s tím, že zároveň zapojí i přední část prsního svalu, případně svaly zádové. Výdech, nádech, výdech, nádech. Nemusí být však úplně šetrné ke kloubnímu pouzdru. Jednou z možností je taky pracovat unilaterálně, takzvaně jednoruč, pokud máme jeden deltový sval silnější než ten druhý. Výdech, nádech. A nebo pokud si chceme stížit základní pozici, tak můžeme přejít do stoje a dělat tlaky s jednoručkama ve stoji. Výdech, nádech. Tady si dáváme pozor na to, abychom nepřetěžovali spodní záda, měli pevný střed těla a prováděli pohyb v celém rozsahu pohybu. Výdech, nádech. Takže to byly tlaky na ramena s jednoručkama.